Tento volejbalový zápas se hrál jako tradičně před bouřlivým domácím publikem, ale ani jeho podpora tentokrát nepomohla Kocourům k vítězství. Liberec tahl od začátku zápasu za delší konec. Dokázal domácí tlačit na servisu a sám naopak neměl sebe menší problém s přihrávkou. Tomu umožňovalo pravidelně zapojovat kompletní palební sílu v útoku a příbramští blokaři tak často nevěděli, kam dřív skočit. Příbram si dokázala vymanit spod libereckého tlaku pouze ve druhém setu, který urvala v těsné koncovce pro sebe. I přes vyrovnaný průběh třetího setu měli i nadále opticky více ze hry hosté z Liberce. Kocourům se nedařilo při dohrávání bodovek a nestíhali ani v obranné činnosti na síti. I přes množství zkažených servisů na obou stranách ve čtvrtém setu si Dukla mířila neohroženě za vítězstvím. Příbram se nevzdala a snažila se hostům nedat nic zadarmo. Liberec ale v klíčových momentech udržel koncentraci a tak si po zásluze odváží z Příbramy plný počet bodů. Oh!
Letos slaví hudební festival Antonína Dvořáka Příbram. V rámci něhož opět vystoupí řada vynikajících hudebních umělců. Program letošního ročníku festivalu odtajnila jeho ředitelka Albína Dědičík-Houšková, a to na slavnostním soaré tady v barokních prostorách Svaté hory. Pozvaní hosté, především partneři festivalu, se ve čtvrtek 25. ledna jako první dozvěděli, co nadcházející 55. ročník přinese. Letošní festival má podtitul Rok české hudby. Pravdou je, že vedle těch českých skladatelů, kteří mají to jubileum, to znamená Smetana, Dvořák, Janáček, Martinů, Suk, Oskar Nedbal a další, tak se samozřejmě objeví i řada jejich kolegů ze zahraničí, takže se nebude jednat pouze o čistě koncerty české hudby. 55. ročník přináší pestrou nabídku koncertů v široké škále klasické hudby.
Od zahajovacího koncertu, kdy v podání České symfoniety zazní části Smetanovy Mé vlasti, až po crossoverový jazzový koncert členů České filharmonie v galerii Ludvíka Kuby v Březnici. Na Svatou horu se festival vrátí tradičním piknikovým koncertem, letos ve znamení 200. výročí narození Bedřicha Smetany. Záštitu nad festivalem převzali například ministr kultury Martin Baxa, příbramský starosta Jan Konvalinka nebo starostka Jinců Miroslava Tichá. A právě v Jincích v Huti Barbora proběhne jeden z 16 koncertů. Festival ale zavítá i na Dobříš, do Březnice, Třebska nebo Vysoké u Příbramy. Mezi koncertní sály letos přibude ten ve Hvožďanském Špejcharu. V rámci slavnostního soaré na Svaté hoře vystoupilo několik řečníků. Mezi nimi byl i pravnuk hudebního skladatele, Petr Dvořák. Na tento festival vlastně chodím už od svého dětství, je to 55. ročník, takže opravdu od dětství a znamená pro mě to udržení té dvořákovské tradice tady v Příbrami a v okolí, protože vlastně Antonín Dvořák tady na Příbramsku se usadil, řadu let tady žil ve Vysoké u Příbrami a v Příbrami se dá říct a je to prostě pro mě úžasná věc, že takováto událost tady každým rokem může být. Ve druhé části soaré vystoupili přední čeští virtuózové, violistka Kristýna Fialová a violončelista Petr Nouzovský. V rámci programu zazněla symbolicky i Dvořákova humoreska. Nad letošním festivalem převzala záštitu i hejtmanka Petra Pecková. Právě na cenu hejtmanky Středočeského kraje je nominována i ředitelka hudebního festivalu Antonína Dvořáka Příbram Albína Dědičík-Houšková. Samozřejmě je to pro mě obrovská čest, že mě někdo nominoval, hlavně, že to byla nominace vlastně z neznámé strany. Takže za to moc děkuju a uvidíme, jak to dopadne. Letošní ročník festivalu proběhne na Příbramsku od 25. dubna do 4. června. Štěpán Švagr, GYM TV, Příbram. V minulých minutkách jsme se bavili o poplatcích za popelnice a za psy. Dozvěděli jsme se, že třeba za popelnice už nebudou chodit takové ty klasické složenky, jako chodili až doposud. Co je příjemnou inovací, je to, že ty platby všechny, které jsou potřeba uskutečnit, můžete udělat přes portál občana. Na portál občana se dostanete buď přes webové stránky města pribram.eu v sekci Potřebuji vyřídit, a nebo přes webovou adresu portálobčana.pribram.eu. Vítám vás u druhých minutek. Lávka na flusárně je demontována. Lávka na flusárně konečně prochází rekonstrukcí. Ta původní dřevěná, která tady byla, tak jak můžete vidět, tak už je zbourána. Jen co to klimatické podmínky dovolí, tak se bude pokračovat s výstavbou nové lávky, která bude železobetonová. Obdobně tak tomu bude i u lávky na Čekalíkovském rybníku. Obě dvě tyto lávky, tyto dvě realizace vysoutěžila firma Hobst za celkovou cenu 7,75 milionu, včetně DPH. Doplním ještě, že se letos, v letošní stavební sezóně, dočkáme výměny lávky na Rynečku. Seniorská akademie v Centru prevence kriminality. Právě dnes, 19. ledna, kdy pro vás točíme minutky, se v Centru prevence kriminality na Cíli tady rozjíždí seniorská akademie. Městská policie Příbram v rámci tohoto projektu pro seniory připravuje blok 5 přednášek, při kterých se bude probírat doprava, zdravověda, domácí násilí, finanční bezpečnost a kyberútoky. Cílem je seznámit naše seniory s možnými riziky a jejich řešením. Poslední 6. setkání nás čeká v červnu, kdy budou účastníci skládat zkoušku. Na seniorské akademii spolupracujeme se Senior Pointem. Aktuálně je do tohoto prvního běhu přednášek přihlášeno 25 účastníků. Prázdninový provoz mateřských škol.
Ještě ani neskončil leden a v příbramských mateřských školách už je naplánovaný prázdninový provoz na léto. Vždycky budou otevřeny v každém týdnu tak 2 až 3 školky, aby byl zajištěný dostatečný počet míst. Přihlášky k prázdninovému provozu bude možné vyzvedávat v týdnu od 20. do 24. května v sídlech jednotlivých mateřských škol nebo si je stáhnout z jejich webových stránek. Vyplněné přihlášky budou moci rodiče následně odevzdávat v týdnu od 27. do 31. května. I u provozu mateřských školek se pro letošek objevuje jedna novinka, a to, že 29. a 30. srpna budou všechny školky zavřené, a to z důvodu příprav na nový školní rok. Vepřové hody na Nováku. Většina z nás má zážitkový areál na Novém Rybníku spojený zejména s letními aktivitami. Ale i nyní, kdy zde panuje takto krásné zimní počasí, stojí za to Novák navštívit. Letní inliny můžete vyměnit za zimní brusle a užít si pohledu na zdejší areál právě ze zamrzlé ledové plochy. Ale dnes jsme zde kvůli zcela jiné pozvánce. V sobotu 10. února jste zváni do areálu na Vepřové hody. Kromě zabíjačkových specialit bude připraven také hudební program. Akce se koná od 10 do 17 hodin. Nový chodník a polozapuštěné kontejnery v ulici Boženy Němcové. V průběhu roku 2022 byla v těchto místech vybudovaná nová parkovací místa. Jak můžete vidět zde za mnou, nově se zde opět buduje. Tentokrát nejde o parkoviště, ale o chybějící chodník, který má zvýšit bezpečnost při pohybu tímto úsekem ulice Boženy Němcové. Kromě samotného chodníku je součástí projektu také instalace polozapuštěných kontejnerů, a to na komunální odpad, sklo, plast, papír a kov. Po dokončení stavby, jejíž cena je necelých 1 400 000 Kč, bude provedena náhradní výsadba nových stromů. S koncem minutek jsou tady, jako vždycky, pozvánky. Stojíme dneska u zimního stadionu, protože jedna velmi významná pozvánka míří právě sem. Na sobotu 27. ledna se mohou těšit všichni fandové hokeje, neboť na příbramském zimním stadionu se bude od 16 hodin konat utkání Hvězd druhé ligy. Do konce ledna vás ještě dvakrát pozveme do junior klubu. 26. ledna na koncert Roofers a Gripeats a 31. ledna na přednášku o umělé inteligenci. V únoru bude v junior klubu vystupovat Arnošt Frauenberg nebo například Jazz Faces. Ve druhé polovině února se můžete těšit na první letošní divadelní premiéru, kterou bude Čapkova válka z Mloky. Tak a to je z druhých minutek letošních úplně všechno. Zima v plném proudu, alespoň teď, když natáčíme minutky, je pěkný mráz. Užívejte zimu, zimní sporty, hlavně opatrně. Naschledanou. Tak Valná hromada se mi moc líbila, měla hezký program a činnost sboru je opravdu úctihodná, protože tolik činností a tolik nadšení v dnešní době, kdy se lidem moc dobrovolných akcí a činností dělat nechce, tak podle to je top. A pane Stadoníku, víte o tom, že i vy jste členem dobrovolných hasičů na Březových horách? Ano, vím. Já se také většiny akcí snažím pravidelně zúčastňovat. Takže určitě, milí diváci, musím podotknout, že doopravdy i tento člen se zúčastňuje určitých akcí, které my uskutečňujeme. Ale mimochodem, jak jsem se zmiňoval, je to členem autoklubu Nelly předsedou? Ne, já nic. Vy tam máte jakou funkci? Já řadový člen. A myslíte, že spolupráce mezi Březovýma horama jako hasičem a autoklubem bude nadále pokračovat? Já si myslím, že určitě, a spolupráce vynikající, jak říkám, že opravdu si toho moc vážím, jak to takhle funguje, ta naše spolupráce mezi sborem a autoklubem Příbram. Tak určitě, my si to taky vážíme a myslím si, že když takhle zapojíme do toho další spolky, jako jsou Baráčníci, s kterými máme taky docela dobrou, jak se říká, družbu, pak Červený kříž bychom mohli, spolek veteránů a tohle z toho, tak myslím si, že na těch Březových horách všichni nám budou jenom závidět. A nyní se vrátím k naší výroční valní hromadě, kterou jsme uskutečnili vždy jednou za rok.
Musím říci, že přišlo spoustu našich členů, což je dobře, ale zároveň jsme měli i milé hosty, což byli zástupci města Příbrami, pak dalších spolků jako Baráčníci, vojenský klub, autoklub a zároveň jsme měli i vzácnou návštěvu, což byl senátor Petr Štěpánek a zároveň ředitel hasičského záchranného sboru inženýr plukovník Tomáš Horváth, PhD. V dnešní výroční valní hromadě jsme shrnuli celý rok 2023. Měli celkem 18 bodů, což doopravdy zdá se, že je to hodně, ale my se máme bohužel čím chlubit nebo bohu dík, takže jsme zhodnotili jak mládež, zhodnotili jsme naše ženy, žádali jsme zhodnotili výjezdovou jednotku, samotný sbor, takže musím říct, že doopravdy v roce 2023 jsme měli spoustu akcí a já jako starosta jsem hrdej na naše členy a na to, jak vlastně náš ten sbor funguje. Jinak na dnešní výroční valní hromadě jsme taky ocenili naše členové. Bylo to za věrnost, což bylo za 10 let, 20, 30, 40, ale máme i jednu členku, která už je ve sboru 50 let. Zároveň za práci jejich, kterou vykonávali nejen v průběhu roku 2023, ale v průběhu celé éry, což jsou u dobrovolních hasičů. Dále jsme dali čestné uznání sboru pro ty novější členy, zároveň bylo i uznání okresního sdružení hasičů a pak jsme taky předávali jedno vysoké vyznamenání panu inženýru Rudu Jurdákovi a bylo to medaile svatého Floriana. Jinak náš sbor má celkem 155 členů, 149 členů je mládež a zbytek jsou dospělí. Pokud se jedná ohledně výjezdové jednotky, takže v loňském roce výjezdová jednotka měla 129 zásahů, takže opět jako v předcházejících letech jsme se dostali přes hranici 100 výjezdů na rok. Naše výjezdová jednotka má k dispozici dopravní automobil značky Volkswagen, zároveň má prvozásahový automobil na podvozku MAN a pak máme velkokapacitní cisternu na podvozku Tatra 815. Dále naše jednotka disponuje technikou RZAčko, což je rychlé zásahový automobil a je to na podvozku Ford Ranger. Dále, pokud se jedná ohledně povodní, tak disponujeme motorovým člunem, který pak můžeme využívat při záplavách nejen v okolí u nás v katastru Příbrami, ale i mimo katastr. Tak jelikož už je měsíc leden a už je konec ledna, tak stejně bych chtěl do nového roku nejen našim spoluobčanům města Příbrami, ale i na Březových horách, ale i zároveň našim členům a jejich příbuzní a rodině poblahopřát všechno nejlepší a hlavně to zdravíčko. A určitě se těšíme, že v tomhle tom roce 2024 se s našimi občany sejdeme a můžeme uskutečnit určité akce. A tímhle s tím ještě bych vás chtěl vše pozvat, že již bylo řečeno, že máme otevřenou novou expozici hasičské techniky. Takže pomocí telefonního čísla, který můžete si zjistit na našich internetových stránkách, které jsou hasiči.bh.příbram, domluvit samotnou schůzku. Jinak v tuto chvíli pro televizi Fonka Jiří Blajer, starosta SDH Březové. Bude v Příbrami rekonstrukce příbramského akvaparku? Bude jistě zajímavé sledovat, kam se posune rekonstrukce příbramského akvaparku. Zatím bylo třeba opravovat především technologie v havarijním stavu, než se město pustí do nákladné generální rekonstrukce. Plány na přestavbu za 100 miliony už existují skoro 10 let, ale zatím se projekt nepodařilo uskutečnit. Letošek by mohl být rokem, kdy se do opravy akvaparku od samotných základů město pustí. Město Příbram ve spolupráci s technickými službami města Příbrami také připravuje nový systém třídění odpadu. V dubnu roku 2024 bude spuštěn pilotní projekt svozu door-to-door od dveří v oblasti Příbram 5 Zdaboř. V rámci tohoto systému svozu odpadu je odpad přebírán přímo u domů obyvatel. Motivem pro zavádění je získat kvalitnější vytříděný odpad a zvýšit jeho objem. Cílem je usnadnit obyvatelům Příbrami třídění odpadu. V rámci projektu budou do všech rodinných domů rozdány zdarma nádoby na tříděný odpad o objemu 240 litrů pro třídění papíru, plastu a bioodpadu. Vážení diváci televize Fonka, že já bych vám chtěla říct, co je nového u nás na hospodářské komoře. Teď v nejbližší době, příští týden 31. ledna, se sejde představenstvo hospodářské komory ve firmě CVP Galvanica SRO.
kde nás jednatel, pan inženýr Pajtaj, provede po firmě, ukáže nám, co je u nich nového a proběhne potom klasické jednání představenstva. Během 14 dnů, 14. února, jsme naplánovali společně s městem takovou novinku. V podstatě už se delší dobu bavíme o tom, jak zapojit žáky základních škol z 8. a 9. tříd, kteří si už vybírají své povolání nebo svoji budoucí kariéru. Jak jim ukázat například formou exkurzí firmní provozy, protože myslím si, že je velmi důležité, aby ti děti, kterých se to týká, poznali, že vlastně ty firmy příbramské už mají moderní provozy, technologicky velice dobře zajištěné a tak dále. Takže svoláváme takové první setkání vlastně zástupců firem, většinou jsou to personalisté ve firmách, a kariérových poradců, kteří působí ve školách. A tam bychom se měli bavit o tom, jakým způsobem ty exkurze provádět. Vlastně je to tak zaměřeno i tím směrem, že Hospodářská komora má zájem na tom, aby žáci studovali technické obory, kterých tady vlastně v Příbrami a na Příbramsku se také nabízí celá řada. No a teď se vrhneme už na takovou příjemnější část dnešního rozhovoru, a tím je náš tradiční podnikatelský ples. Letos máme 20. jubilejní ples, takže budou tam nějaké drobné změny tedy oproti loňským ročníkům. Je to sobota, krásné datum, 24.2.2024, takže samé dvojky, čtyřky a ta dvacítka k tomu. Takže v 19 hodin vlastně hosté za doprovodu kapely Water Sings Tria, což je vlastně taková jazzová, swingová muzika, tak dostávají welcome drink, mohou se usadit ke stolu, popovídat si, než začne tedy hlavní program. Hlavní program začíná po zahájení plesu ve 20 hodin. Tradičně nám hraje skupina Melody Mix pana Vytiše. Máme tam několik tanečních vstupů. K tradičním vlastně akcím patří takové veselé focení v selfie matu, kdy si lidé chodí vlastně pro tombolu. Každá vstupenka je slosovatelná, takže většinou každá vstupenka vyhrává a při tom čekání na ty výhry se mohou nechat takhle krásně vyfotit. No a tradičně o půlnoci probíhá slosování o hlavní ceny. Večer bude povedený, že se na něj všichni můžeme těšit, a tentokrát tedy slovem celým večerem bude provázet Lenka Peške. Takže tímto bychom vás chtěli srdečně pozvat na náš podnikatelský ples, který se ještě jednou opakuji, koná v sobotu 24. února 2024 v Příbramské Sokolovně od 19 hodin. A ještě máme nějaké vstupenky, začnou se prodávat vlastně oficiálně 1. února u nás v kanceláři na Zámečku. Hned z kraje roku 2024 by měl být dokončen parkovací dům u autobusového nádraží v Příbrami. Dům nabídne v 5 patrech 176 parkovacích míst. V rámci stavby bude upraveno venkovní parkoviště a opěrné zdi. Po otevření parkovacího domu by už neměli řidiči, kteří nechávají svá auta v Příbrami a pokračují dále za prací veřejnou dopravou, po ránu zoufale pátrat po volných místech k parkování na dosah nádraží. Parkovat tam budou moci také zaměstnanci okolních firem nebo lidé z domů v lokalitě. V pokročilé fázi základní části ČES Extraligy mužů se utkaly týmy domácího VK Trox Příbram a VK Lvi Praha, a to ve čtvrtek 25. ledna roku 2024. Zápas měl jednoznačného favorita v podobě hostujícího týmu, nicméně vzájemný zápas těchto dvou týmů se letos již podruhé dostal do tiebreaku, přičemž v prvním vzájemném zápase překvapivě zvítězila domácí Příbram a ani dnes nebyla úplně bez šance. V dnešním utkání však naopak uspěla Praha a oplatila Příbrami předchozí porážku. Utkání začalo vedením 5-0 pro hostující Lvy. Po sérii kvalitních servisů k
který se domácím nedařilo zkrotit a nebyli prakticky schopni zaútočit. Pak přišla jedna úspěšná ztráta domácích a další šňůra pro hosty, po které svítilo na ukazateli skóre 11-2 pro Lvy. Hrůzostrašný vstup do utkání pro domácí, pohádkový pro hosty. Druhý set začal o něco vyrovnaněji. Domácí se drželi hostů do stavu 5-5, nejzačali Lvy opět nabírat tempo. Po odskočení hostů na 8-5 si domácí trenér vzal oddechový čas na uklidnění. Poté přišla na řadu i pohledná série domácího týmu, kdy svým servisem tlačil vpřed své spoluhráče Daniel Rosenbaum, díky kterému se domácí nastartovali, šli do chvilkového vedení 9-8, ale především srovnali s hostujícím týmem krok. Třetí set pokračoval zpočátku ve vyrovnaném tempu. Oba týmy drželi svůj servis a hráli dobře hru na ztrátu. Příbramští ale hráli neuvěřitelně za podpory domácího publika, které je hnalo před každou rozehrou vpřed. Příbram jednoznačně dotáhla třetí set do vítězného konce poměrem 25-19. Velké překvapení. Čtvrtý set začal drobným náskokem pražského týmu, který hosté drželi a Příbram se nedařilo tento náskok dohnat. Bylo to o drobných nepřesnostech, které na příbramské polovině hřiště vznikaly, zatímco na té druhé polovině vše šlapalo jak hodinky, především na útoku, který byl velmi účinný. Když hosté měli hůře nahráno, chytře si pomohli zálivkami. Za stavu 17-13 pro hosty si domácí vyčerpali svůj poslední oddechový čas. Pražští Lvy ale domácí tlačili dále servisem a čtvrtý set si bez problémů dohráli, čímž poslali zápas do tiebreaku. Tiebreak byl velmi vypjatý, vedení nejprve získala Praha, nicméně Příbrami se podařilo zpět vrátit do boje o vítězství a stav byl 8-8. Oba týmy vyrobili jednu chybku. Praha nenucenou na útoku, Příbram vynucenou na příjmu. Po dobrém servisu hostů stav byl stále shodný 10-10. O výsledku setu a celého zápasu rozhodlo to, že hosté z Prahy ve správné chvíli dokázali vystavit kvalitní dvojblok nad sítí, díky čemuž získali v klíčových výměnách 2 body navíc a úspěšně dotáhli zápas do zdatného konce. Ani Příbram nemusí být s výkonem zklamaná. Kromě tragického prvního setu se dokázala vyrovnat ambicióznímu hvězdami nabitému týmu. Příbramští hokejisté v rámci druhého kola nástavbové části skupiny vítězů přivítali na domácím ledě soupeře z Děčína. Zápas nabídl divácky zajímavý hokej s řadou branek. Utkání začalo podstatně lépe pro domácí celek, který po golech Kavky, Bednaříka a Koldy vedl na konci úvodního dějství nad děčínskými medvědy 3-1. Úvod druhé třetiny ale hosté domácím pořádně zdramatizovali a hned v jejím úvodu využili početní převahu a podařilo se jim ve velmi krátkém čase srovnat skóre na 3-3. Příbramští se ale ze srovnání dokázali blesku rychle oklepat a druhou brankou v zápase navýšil 28. minutě Matěj Kolda. Příbramským se dařilo na hosty vytvářet tlak a komplikovat tak snahu na vyrovnání. Do kabin po druhé periodě odcházeli oba týmy za stavu 6-4. Ani třetí třetina se neobešla bez gólu a v 50. minutě se tentokrát již po čtvrté v zápase prosadil Matěj Kolda. V závěru sobotního klání pak ještě navýšil vedení na 8-4 Josef Hasman, ale hostům se v poslední minutě ještě povedlo aspoň kosmeticky upravit výsledné skóre na 8-5. Jak jste spokojený se zápasem proti Děčínu? No tak bereme ty 3 body, samozřejmě to jsme nejradši a samozřejmě jsem rád, že jsme tam padli nějaký gole a bereme ty 3 body, to je nejdůležitější samozřejmě. A na začátku té druhé třetiny asi trochu zaváhali, tam se podařilo dokonce vyrovnat. Tak co to, kde byla chyba? Tak tam jsme začínali v oslabení 3-5, tak to bylo těžký, Děčínští to dobře sehráli a bohužel jsme se to nepohlídali a vrátili se takhle do zápasu. No. Co říkáte na příbramské fanoušky? Jo, tak super, že lidi chodí, jako kotel úžasný a nemůžeme si na to stěžovat, jsme jenom rádi, že to lidi chodí. Z příbramského zimního stadionu Radek Stibor.
Přebor školních družstev v šachu přijeli v pátek 12. ledna do Domu dětí a mládeže v Příbrami. Mladí šachisté z Hostomic, Žebráku, Dobříše, Sedlčan, ale i z Příbrami, aby zde změřili své šachistické dovednosti. Šachový svaz podporuje rozvoj šachové hry, takže pod záštitou šachového svazu se pořádá přebor školních družstev. Ta akce se jmenuje Šachy do škol a probíhá oblastní kolo. To organizuje Příbram, šachový klub Příbram Baník ve spolupráci se svým sponzorem Ravakem Příbram, který věnoval ceny do toho turnaje. Šachový klub Příbram Baník má toho času přibližně 60 členů. Naším hlavním sídlem je Sokolovna Příbram. Svoje zápasy ale hrajeme po dohodě a spolupráci s okresním domem dětí a mládeže v Příbrami. Dále kde pořádáme turnaje, dále hrajeme svoje zápasy jednak v Sokolovně a pak v obecním domě Dubno, odkud vlastně jeden ze zakladatelů našeho klubu vzešel. O šachy mezi dětmi zájem je ale. Děti mají spoustu zájmů a zájmy střídají jejich priority, takže chvíli je baví šachy, chvíli je baví jiný sport, je to naprosto přirozené, takže děti nám z šachu odcházejí a třeba za 2, za 3 roky se zase vracejí po té, co si zase utřídili svoje zájmy jinak. Šachy je hra spíše pro chlapce? A jak je to s děvčaty? Máme daleko víc chlapců a děvčata jsou spíš vzácností. Roční pořádání těch školních turnajů je už asi zhruba 5. Ta posloupnost byla přerušena a roky, kdy byl covid a nebylo možné ty turnaje pořádat. Koupit si hezké oblečení a ještě k tomu takzvaně za hubičku je přání každého z nás. V našem městě je to možné. Bazárek s oblečením v Křižáku v Příbrami 8 tohle všechno umožňuje. Sezónní oblečení od spodního prádla přes trička, trika, svetry, zimní bundy, kalhoty na lyže, ale i sportovní oblečení do fitcentra. Tohle všechno Bazárek v Křižáku nabízí. Zimní bundy a kabáty různých materiálů a velikostí. Boty sportovní, ale i zimní a něco třpitivého a elegantního na ples či společenskou událost. Rifle modré i černé, kabelky, tašky, batohy. Přijďte se podívat a udělat si radost něčím krásným, zároveň i levným do bazárku v Křižáku v ulici Budovatelů v Příbrami 8. Otevřen od pondělí do čtvrtka od 9 do 16 a v pátek do 14 hodin. Natáčíme různé reportáže ze všech oblastí, dále reklamy, svatby, křtiny, ale i jiné kulturní a společenské události nebo akce pro děti. Potřebujete, aby o vašich aktivitách lidé věděli a nebo je viděli v televizi Fonka? Kontaktujte nás, ceny jsou nízké. Telefonní číslo 777 561 431 Šárka Nosákovcová a nebo webové stránky www.sarkanosakovcova.cz.